Kamera byl první na chvíli. Hele, jo. Jsem hnedka druhý, třetí, čtvrtý. Hoši, jsem druhý, já třetí. Čtvrtý, to je kriplín. O, hoši, já jsem první. O, já jsem bůh. O! Já jsem první. Furt jsem první, neustále. Kam to je hajzl? Jo, jsem první. Teď už ale o hodně celkem. Ty vole, kripl jeden. Já mám na mobil tu vlast, tak ale naštěstí. Ale nahrozil se mě, jsem se nějak jako neohřel. Ale tak to nemyslíš vážně. Jenom bych chtěl říct, že tohleto video budem takový rychlý, protože nestíhám, jo, dneska celkem. Takže jenom tak narychlo, na pár minut. No, to jako i stačí asi, jako jo. No už prostě by to teďka stačilo, prostě jako pár her, jako já to. Tak jako... Že když se to video má 2 minuty, tak to je šunt, ale takhle mě už to jakože stačí. Kamo, oba dva mě zkoušeli. A ani jeden z nich. O, kámo, to tak zamrzí. Já bych vlastně hrozný parchant. Kamo, druhej. O, a kamo, o 6. Ten první je třeba, ten první je třeba jinak šunt. No tak. No tak, no tak. Ty hovno je... No tak, když jsem to stihnul. Co kecaj, buzíc. No! Podle mě jsme se střetli čumákem, ale tak... Asi prej ne. A! Nebyl to ten stejnej? Je, to mě mrzí, kam. O! Je můj, ha. No tak. Kam já říkám, furt to stejný. O! O! To bylo děsný, kámo, je, ať jsem se malou nebusel. To, tady se mi nelíbíš. Ty už vůbec ne. No. Ty tentýž. Ty se vůbec používá slovo tentýž. Jako já jsem to zjistil teďka o češtině. Když my se učíme zájmena, tak to jsem teprve teďka o češtině zjistil, že nějaký týž a tentýž je. Já jsem prostě... To je druhej. Tak druhej versus třetí. Páně, kdo vyhraje, jo? Vyhraje druhý. Co? Nebyl druhý, jo? Ale tohle je první.
Motorici veliký jsou vždycky tak ichtylní úplně. Mí, jak si myslí, že mi nerozežerou, ne? Kámo, jak si jsou jako faktko. Jako nic proti vám, ale jsou fakt neinteligentní. Počkej! Dobrý, jsem jen jenom zdal, nebo teď chcípnu. Oh, no tak. No! No! Ty seš i... No! Výborně! Nebo druhý versus první, tak pojď ty hajzle. On je asi tam, ne? Není. Oh, jo! Je můj! Moje jsou oba dva. Kamu 13 kilů? 10 kilů jsem už asi ty měl, co? Ne! Pojď, no tak.